Dobrý den, dnes se dozvíte, jestli je Babiš bezpečnostní riziko a co si myslí o lidech v ANO. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 23. a podle ankety na Novinkách by si většina z vás nekoupila balík, jehož obsah neznáte. To je správné, já taky ne. Mimo to poslední dobou nám nevyžádaných balíků všude tak nějak záhadně přibylo. No, tak pojďme radši na krátký přehled zpráv. Na jihu Čech se objevilo další ohnisko ptačí chřipky v Malochovu drůbeže. Ano, zatímco nás kosí černý kašel, naši drůbež likviduje ptačí chřipka. Boží rány jsou v plném proudu. Příští týden si přijde lepra pro domácí mazlíčky a s trochou štěstí se těch příštích voleb nikdo ani nedožijeme. Pokud budou spojenci platit, Amerika je 100% podrží, prohlásil Trump v rozhovoru s Farangem. Tak to je pohoda! To bylo strachu, že se na nás vykašle, ale je fajn, že Donald v britských médiích vyjasnil, že se na něj platící spojenci můžou spolehnout. Alespoň tedy do té doby, než v rozhovoru pro ruská média navrhne Putinovi Evropu si rozdělit na půl, nebo ji třeba prodá Číně. Zeman z nemocnice, splním vám přání, neodejdu z české politiky. Ano, Miloš Zeman je stabilizovaný a evidentně zpět v dobré náladě. Takže pane prezidente, samozřejmě vám přejeme brzké uzdravení, jen nás trochu mrzí, že vám žádná krevní straženina zatím nezvládla zablokovat ústa. To má k našemu skutečnému přání rozhodně blíž. Hlavní politické téma minulého týdne bylo celkem jasné. Andrej Babiš umí ovládat spolustraníky, ale ne vlastní e-mail. No a to halo, že scháněl informace o rodině ministra zahraničí, pořád ještě neutichlo, takže dneska a včera poslanci jednali o tom, jestli Andrej Babiš je bezpečnostní hrozba nebo není. Vážení spoluobčané, zítra ve sněmovně uvidíte komedii. Zítra zablokují sněmovnu a budou vám vyprávět, jaké je Babiš zlo a bezpečnostní riziko. No a komedie to fakt celkem byla. Svolala se o tom celá schůze a mělo to být ostrý. Některá česká média na to šla tradičně seriózně. A to chystané jednání označila třeba za masakr. A já zas nechci úplně věci zveličovat. Masakr by byl, kdyby si tam třeba Tomio Okamura stoupil na pultík a s AKčkem v ruce začal vysvětlovat, že právo na držení zbraní má zůstat tak, jak je. Ale toho jsme se bohužel nedočkali. Místo toho to byl jenom klasický zábavný bizár. Opozice podle Petra Fialy podkopává vládní kroky k zajištění bezpečnosti Česka. Premiér to řekl na mimořádné sněmovní schůzi. Poslanci hnutí ANO to odmítají. Hned v úvodu opustili sál. Ano, poslance ANO naštvalo, jak se ostatní poslanci zachovali v poslanecké sněmovně v souladu s poslaneckým řádem. Jejich plán byl si tam trochu pobrečet, jak jsou na ně všichni hnusní, ale kvůli přednostnímu právu by na to museli několik hodin čekat. Takže udělali to, co všichni nezdolní obránci pravdy a promptně odtáhli pryč. Ale počkat, co to tam je na těch pulticích? To tam normálně nebejvá. To vypadá jako nějaký cedulky. Já mám rád cedulky. No a na těchhle cedulkách byly vyjmenované kauzy, o kterých podle ANO vláda mluvit nechce a místo toho probírá jakési Babišovy e-maily. Takže na těch cedulkách bylo třeba něco o zadlužení České republiky, Jurečkové Mejdanu, při střelbě na Filozofické fakultě nebo o vakcínách na černý kašel. A víte co? Takový ty věci, o kterých se mluví úplně pořád. Ale mně se tenhle systém vlastně celkem líbí. Buďme k sobě upřímní, většina poslanců tam stejně fyzicky sedět nechce. Někteří z nich to dávají najevo docela hodně. Tak to pojďme od teď dělat tak, že se tam každý poslanec ráno akorát otočí a dá tam cedulku, co by ten den řekl, kdyby tam byl, a půjde dál. Ale na druhou stranu, oni tam ti poslanci ANO fakt nepotřebovali být. Každý ví, že když se někdo obouvá do jejich mocipána, tak jim to působí vyloženě fyzickou bolest. A že toho obouvání včera bylo. Andrej Babiš totiž jinak pracovat neumí. Když se dívá na Českou republiku, vidí 10 milionů lidí, kteří uvažují stejně jak on. Tato verze České republiky, verze uvnitř hlavy Andreje Babiše, je šedivá a smutná. Vládne v ní lhostejnost, podezřívavost, právo silnějšího a věčný boj všech proti všem. Hele, to už bylo hodně jako z farmy zvířat. Já, když takto premiéra Fialu poslouchám, tak začínám mít pocit, že Babiš snad vážně není dobrý člověk. Tohle je traktor. Tohle je traktor. Tak ne, spletl jsem se. Babiš je dobrý člověk a je lidovej. Podívejte se, jak krásně poznal traktor. Navíc šéf ANO už rozjel svoji vlastní kampaň, ve které vysvětloval, že on vlastně nic špatného neudělal.
Jsem Andrej Babiš. Jasně, že občas mluvím soukromě sprostě, jako každej. Jsem Andrej Babiš. Jasně, že mám rád ženy v politice. Jsem Andrej Babiš. Jasně, že máme program pro mladé. Nám na nich totiž záleží. Jsem Andrej Babiš a jasně, že mluvím o míru, protože ho chci jako většina normálních lidí. Jsem Andrej Babiš. Sorry, jako. Přesně, vole. Kdo nikdy nenazval člena vlády zmrdem, ať hodí odznakem STB. A už vůbec mi netvrďte, že nikdo z vás nikdy neskáněl kompro o rodině jiného člověka. Já to dělám furt. Věděli jste třeba, že Tomáš Plhoň má rodiče? No, tak. Teď už to víte. Hele, jako tradičně celý to video naprosto k blití. Což znamená, že se ANO pravděpodobně zase zvýšily preference. Ale tím, že ANO vyklidilo jednací sál, ten jejich pracovní den samozřejmě neskončil. V pracovní smlouvě mají 8 hodin bulení denně, tak to taky sakra dodrží. A tak si v lobby sněmovny na truc uspořádali vlastní jednání s děvkama a blackjackem. A tam už si fakt pořádně zavzlikali. Já mám skutečně starost o zdraví pana premiéra a já myslím, že pětikoalice by měla urychleně svolat své zasedání a doporučit panu premiérovi nějakou psychiatrickou léčbu, protože pan premiér, a vypadá to, trpí antibabišismem. Ohou, kámo, tak to smu to neskutečně natřel. Fiala trpí antibabišismem, tak to je asi hrozná nemoc. A jaký to má příznaky? Jako přítomnost morálních zásad a dobře padnoucí kalhoty? Ale promiň, přerušil jsem tě. Chtěl jsi nám říct něco o tom, jak ti všichni strašně křivdí, že jo? Nikdy žádnou složku jsem neměl, žádné složky jsem nedělal a díky této pseudo vymyslené aféře jsem se dozvěděl, že vlastně Piráti dělali složky. A krásné složky. Já jsem se v té složce, co udělali Piráti na Brabce, dozvěděl tolik věcí, ani jsem nevěděl, že má dvě děti a kde bydlí. Klasika. No tak to je super přiznání, jako... To je až neuvěřitelný, jak otevřeně u zadku jsou Babišovi všichni ostatní členové ANO. On se chlubí tím, že o místopředsedovi Brabcovi, se kterým se zná přes 10 let, ani neví, že má nějaký děti. Ten týpek stojí za ním a ještě se tomu směje. Ale vlastně jediný, co bylo ještě trapnější než Babišovo fňukání, bylo to, co dělali politici vládních stran. Protože, jak bylo vidět u Andrejova TikToku, to cílení na nadsázku v úzovkách na humor je momentálně dost častý. Takže to znamená, že se každý druhý politik snaží být váš cool kámoš a skečovej komik v jednom. No a protože celá ta kauza se točí okolo toho, že Babiš si asi vede složku na ministra zahraničí Lipavského, tak Starostové a nezávislí natočili tuhle hrůzu. Myslel jsem, že tady Andrej Babiš bude v sále sedět. A chtěl jsem ušetřit práci. Pokud se chcete dozvědět cokoliv o političkách a politicích hnutí STAN, připravil jsem vám tady složky. Na každého z našich poslanců. Jo tak, takže Babiš scháněl složky a proto mu jakože STAN připraví vlastní složky. To je tak strašně vtipný a originální. Že se mám chutí to okamžitě zabít. Já nevím, pro tenhle pořad je to asi dobrý, ale pro moje psychické zdraví. Nemohli by si politici pomalu přestat hrát na to, že se účastní konkurzu na babovřesky? Prosím. Ale pořád ještě jsme si nezodpověděli tu zásadní otázku. Je teda Babiš bezpečnostní riziko pro Česko a jeho západní směřování, nebo není? No, text, který on sám včera napsal na iDnes, by nám mohl hodně napovědět. Babiš napsal, že je pro obnovení územní celistvosti Ukrajiny, včetně Krymu. Cože? Babiš je pro obnovení celistvosti Ukrajiny a to včetně Krymu? Moment, jestli uvažuju správně, tak to znamená, že Babiš chce...
A je to venku. Babiš chce válku. Babiš chce poslat vaše děti do války. Všechny děti. Vaše děti, moje děti, svoje děti, Lipavského děti, děti země, děti z Bulerbinu. Prostě všechny. Tak to jsem rád, že jsme si to konečně ujasnili. A už teda máme odpověď na tu otázku. Ficovi s Orbánem se to asi líbit nebude, ale já jsem rád, že už se před spaním nemusím bát. Babiš je estébák, oligarcha, oportunista, Slovák a zapřklej arrogantní důchodce, ale bezpečnostní riziko, to určitě ne. A je tady komentárium, ale nejdříve vás nalákám do rubriky Subrub, kde se podíváme, jak hluboko normálního člověka může poslat vlastní demence. Ale pojďme už na vaše komentáře. Ruďku, dočkáme se české verze LOL pro Amazon Prime Video. Dle mého jsi ideální producent a Měcháček perfektní host. Já nevím, jak se na to přišel, ale LOL, což je show na Amazon Prime, mám hrozně rád, takže buď jsem o tom někde mluvil a ty jsi to slyšel, anebo uvažujeme stejně. Lubomír Franěk píše, líbí se mi vtipné komentáře, ale navážet se do suverénního státu a přirovnávat jak je komunistické minulosti je trošku mimo mísu. Ano, Slovensko je konečně svobodné a ne progresivistické a neleze do zadnice Bruselu a Washingtonu na rozdíl od našich fialových retardů. Dobře, já si myslím, že pokud je to takhle a napsal si to česky, Bratislava čeká, je tam krásně, mají tam Fica a nelezou do zadku nikomu, jeho zadek není ruský, což je dobře. Jiří Slavík píše, proč mám takový pocit, že se tu rozjíždí farmaceutický biznis jako ve Spojených státech? Začne to vakcínama na COVID-19, chřipku, černý kašel a pot a za chvíli nám budou lékaři doporučovat na migrénu Oxycontin. A odpověď je, to by stačí Xanax. Ano, Oxyk je samozřejmě dobrý, ale je příliš návykový. Xanax je úplně v pořádku. A samozřejmě, čím víc prášku, tím víc člověk. To ví každý. A Kim Korn píše, hele, dívám se na ten rozhovor mezi tou SPďačkou a Válkem a vůbec nemůžu říct, kdo je blbější. Ano, a to je to nejmazanější, co nám vláda připravila. Prostě nepoznáte. A poslední Vojta Bláha, já chci jen varovat všechny ostatní. Jednou jsem taky zkusil Luďka oslovit Luďo a teprve včera mi doktoři vyndali poslední kousky lešenářské trubky, ze kterou mě chtěl umlátit. Ano, správně. Luďo, mi říká jenom moje matka. Nikdo jiný nemá právo mi tak říkat. To byste měli vědět. A dámy a pánové, to je všechno. Sledujte nás, lajkujte nás, odebírejte nás, sdílejte naše videa, mluvte o nás hezky a dávejte na sebe pozor.